Vaše výsosti. Příběh, který uvidíte, se odehrává před mnoha stovkami let. Přestože je to příběh o lidech z minulosti, nepochybujte, že v tomto okamžiku znovu ožívají. Velkolepá dramata historie. Minulost je pryč. Vážně? Si žádají velkolepé jeviště. Versailles je výjimečné dílo. Artefakt, jenž zde zůstane na věčnost. Versailles. Každý den večer na Prima Love.